and welcome in this special edition of our new video update. Today we are going to talk about fencing and especially about how we achieve the way and form of fencing that's presented in our game. I'm not a fencer, but I knew that what's presented to us as a fencing in most Hollywood movies is a joke. So I was looking for someone who could show us the real thing. And I found Petra Nůska, who is a master in many forms of European martial arts and who also worked as a stunt and choreographer on many famous Hollywood movies. So he should be the right person to know how the actual historical medieval fencing looked. Hele, tak já už dneska vím, že ten šerm dělám proto, že jsem si jistý, že šermování rytíře, princezny, meče a boje mají všichni chlapečkové v DNA. A nejenom chlapečkové, ale i holčičky, jo. Ale přispěli k tomu samozřejmě Dimasovi mušketýři, ty 4 báječní muži na křídlech fantazie. No a pak taková ta touha se vymezit, že jo. Umět něco, co druhý neumějí. No a propadneš tomu a jedeš. Takže dneska je to škola šermu, kterou vedu několik desítek let. A skončil jsem prostě v zábavním průmyslu, to znamená, že jsem choreograf a dělám choreografie pro divadlo, film, muzikál, televize. So the next thing we did was that we went to the Peter's private medieval mansion, and there he and his team showed us how the real fencing actually works. And it totally changed our mind. Because the real fencing works very differently than what you see in the movies. No, ono by se to dalo říct ještě jinak. My jsme něco na začátku chtěli, vy jste měli nějaký požadavek a samozřejmě ta technika i to okolo s tím nějakým způsobem hnulo, takže ten původní požadavek byl zněl mít skutečný šermy, který se tehdy používaly, že jo. Já, protože pocházím z toho filmového průmyslu, tak vím, jak rozdílný jsou ty názory na to, jak použít techniku u filmu nebo u divadla nebo u muzikálu. Jinak to mají totiž ty lidi, kteří jsou z toho showbiznesu, že jo, který jsem teď vyjmenoval, jinak to mají lidi, kteří jsou z toho zážitkového sektoru, do kterého si myslím, že patří tahle ta věc. A jinak to mají ty lidi, kteří se skutečně pokoušejí zrekonstruovat ty technologie. Jo. Takže my jsme chtěli vlastně udělat takový sumář tohohle všeho, přesto, aby to bylo co nejvíc, jakoby co nejvíc skutečný a samozřejmě během té vlastní tvorbě těch videí a toho boje jsme museli udělat různý kompromisy. We have made a testing mocap. It was cool, moves were awesome, but we somehow struggled to make a game from it. So we started to look for a swordsman who are also a gamers, so we can find together some compromise between the real sword fight and the game. And we found them in Brno. Jmenuji se Roberta Waschka, jsem lektorem evropských bojových umění a ředitelem Centra Domu rytířských cností v Brně. Jaký je běžný postup při nahrávání mocapů? Především se sejdeme s týmem a řekneme si něco o choreografii. Na základě požadavku designéru hry já řeknu, jak by mohla ta choreografie pohybivě vypadat z realistického historického hlediska a pak mi designér vysvětlí, proč to tak v žádném případě do hry nejde. Vysvětlí mě svou představu toho, jak si ten hráč užije ty pohyby a jak bude vidět ty ruce před sebou a bude dělat ty věci, které já mu zase pro změnu vysvětlím, že jsou naprosto nesmyslné a po několika hodinách velmi intenzivní fyzické diskuze, kdy já si vezmu meč, designér si vezme meč, vzkřísíme designéra, tak se dopracujeme k nějakému velice dobrému kompromisu mezi bojovou a historickou realističností a tím, aby hráči si hru skutečně užili, aby to teda jako byl ten silný zážitek. Another thing we discussed with Peter was combat in armor, because there's a lot of ridiculous myths about medieval armors, and we wanted to know how it actually works. Tak já myslím, že i vy jste zjistili při tom, jak jste se museli hluboce ponořit do toho tématu, že to není pravda, že ty zbroje nebyly tak těžký, že to byl kalený plech, že ten člověk v něm musel udělat kotrmelec, musel v něm sám vylízt na koně, musel v něm umět spadnout a taky jako lehce člověk, který se tím zabývá, dojde k tomu, že to brnění neboli ta plátová zbroj, správně řečeno, nejde tak snadno prorazit, čili se musí použít jiná technologie, musí se soupeřovi mířit pod pláty, mezi škvíry, což je těžký a ten šerm v plné plátové zbroje samozřejmě vypadá a má ty destruktivní technologie jiný než ten šerm lidí, kteří jsou beze zbroje, že? Kde každý říz prostě může toho člověka z toho boje vyřadit.
A teď samozřejmě pak, když si neporadíš mečem, byť ho chytneš speciálně, že na to obouruč držení nebo oběma pažema, tak můžeš použít krátkou dýku, kterou soupeře zlikviduješ skrze oční otvor, nebo použiješ mlad, nebo nějaký jakoby kladivo, kterým tu zbroj rozdrtíš, ale všechno to prostě jsou věci, které se vyvíjely v návaznosti na to, jak se vyvíjela ta zbroj, že? Takže na jedné straně se ti vyvíjí ochranná zbroj a na druhé straně se zdokonalou ty zbraně, který mají tu ochrannou zbroj jako zlikvidovat. One of the problems was that we were using the real weapons for the first mocap because we were thinking that the cheap props wouldn't work. But the sword fighters were not able to hit each other with the real weapon, which is strange because we paid them. So we were looking for some other solution and Bob found one. Co přesně obnáší naše práce v mocapu? Tak v první řadě řeknu, že pracujeme se zbraněma, pracujeme na kombatovém systému. To, co vidíte, jsou ocelové zbraně, které používáme k testování technik ze starých rukopisů a ze starých fechbuchů. Pro natáčení potom používáme tadyhle ty gumové bofry ze speciální hmoty, které znamenají, že můžeme ty techniky provádět absolutně plnou rychlostí s naprostým nasazením, můžeme dotahovat zásahy na tělo, včetně třeba bodů na hlavu, což uvidíte potom ve hře, a je to všechno bezpečné. Tohle nám pro změnu zaručuje, že ty techniky jsou realistické. The most important questions was the difference between fencing in a movie or a game and what's fencing like when you actually fight for your life. Tak jo, tak šerm, ale tam zase otázka je, jestli ten šerm je tréninkový, jestli to je v podstatě jakoby hra mečů, kdy ty lidi tím mečem komunikují, a to je v podstatě dneska ten scénický šerm, že jo? A nebo jestli je to fakt ten natur šerm, kdy stojí chlap proti chlapovi, nepřítel proti nepříteli a chtějí se zabít, že jo? Tak tam jde o to, co nejrychlejc, bez vydání zbytečné energie toho soupeře skolit. Jedno je jestli sekem, bodem, úderem nebo podrazem, jo? No tak ty rozdíly, je jich mnoho, zkusíme nějaký jako vyjmenovat. Tak třeba šerm herecký. Jo. Herci mají hrozně moc málo času na to, aby se na tu věc připravilo, takže žádná nebo minimálně z těch útoků jde na tělo. Pracuje se hodně s úhlem, takže když vidíš na divadle výpad, tak je správně udělaný, tak jde vždycky mimo tělo. Jo, protože ten herec musí být v bezpečí, neboť to musí zahrát 300krát za rok, ale nesmí se mu nic stát. U kaskadérského šermu je to zase o tom, že ty kaskadéři jsou především sportovci. Že? Jsou to boxeři, tak se tam víc boxuje, než bylo v reálném šermu. Jo? Nebo s tím mečem neumí seknout adekvátně, protože nepotřebují znát, jak to ostří řeže materiál. Jo? To oni nemusí znát a proto si můžou dovolit 2x, 3x bouchnout a pak tam dát třeba nějaký kop. Jo? Zase jakoby u těch lidí, kteří se věnují těm manuskriptům, tak máš všechny ty technologie velmi přesný do té míry, dokud to ten manuskript dovolí. Nicméně je to v podstatě bez zohlednění toho, že jinak šermoval sedlák a jinak šermoval aristokrat, který si mohl ten manuskript dovolit. It's actually a hard task to get those real combat techniques and put them into the game because you have engine limitations, you need to control it somehow, you have RPG elements, so we needed to find some compromise. Jak historicky přesný bude kombatový systém? Bude natolik historicky přesný, aby hra měla smysl hrát. To znamená, že pokud tam uvidíte nějakou techniku, tak ta technika by v reálném boji při správném provedení zasáhla toho člověka nebo pro změnu vykryla nějaký útok a podobně. Drobný ústupek realističnosti je v tom, že ty techniky třeba nejsou prováděny na úplně ideální šermířskou původní vzdálenost, někde se pohneme víc dozadu, než by to bylo v reálu a podobně, ale to je dano za prvé technickými možnostmi hry a za druhé prohloubením prožitku z hraní té hry, kde některé šermířské věci by šly proti němu. Ono upřímně řečeno, šermíř by měl být ve své podstatě líný. Měl by dosahovat co nejlepších výsledků v poražení soupeře s minimem výdaje energie.
ale zase chtěli byste hrát hru, v které by na vás někdo zuřivě útočil, vy byste dvakrát uhli doprava a pak byste ho v nestřeženém okamžiku bodli přímo mezi oči a takhle byste řešili úplně všechno v celé hře. No, byla by to asi pěkná nuda. Takže snažíme se z obrovské škály možností, reálných i historicky realistických technik se skládat pro vás zábavu. Děláme s fantastickou technikou na perfektně vypadající hře, kterou mimochodem já si s velkou radostí zapařím, až bude hotová. Hned, jak jsme si vymezovali to zadání, tak jsem nebyl skeptický, spíš jsem byl nadšený a zvědavý. Jo. A moje nadšení a moje zvědavost je ukojena, protože myslím, že jste udělali jakoby v současné době, podle toho, jak já jsem si to nechal zmapovat, jakoby největší krok dopředu směrem k tomu, jak to tehdy mohlo vypadat. Samozřejmě zlepšovat se dá furt, ale já vám hrozně fandím a tu práci považuji za velmi slušnou. So as you can see, there is a lot of hard work and thought behind theoretically simple mechanism as swinging the sword. I hope it's already visible in the alpha and upcoming beta, but of course there's still a lot of polishing and tweaking ahead of us, and we plan to add even some new features and weapons. So check out the alpha and beta, and I hope you're gonna love it. Who are also gamers, and we find them in Brno. Okay? Natáčel jsi to? Jo, já to po druhý neřeknu. Právě. Jen do místečko si běž. Místečko.